Aha. Díky Gulášovi Barstonovi za nominaci. Very good weather. OK. Jo, jo. Vlhká šestnáctka. Každý teď má epilepťák, babky v shopu hledají toaleťák, mají taktik mluvit. Zálenost zmrde, dostatečná dovod doma, ne na Aténách. Každý teď projíždí pornoleták, paty z domu nikdo nevytáhne, čupka chce být vylita. Klik, klik, dávám double doma, zavřený jak katr v mojí klik. Žádnej hadr, Barsten vypadá jak bratr, karanténa, panika, vláda má to zas na triku. Já čekám na aréně, situace celá na triku. Tak jo, děkuji DVD za produkci, je to fakt frajer a nominuju Zuduke Matěje Zímu a Matyáše Horkýho. Máte na to 0 hodin.